Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u další epizody z mé série Na mapě Hofbergmann. V dnešním díle se podíváme na sklizeň ovoce z ovocných stromů, konkrétně mě čeká sklizeň jablek a hrušek, takže počkáme, až nám doprší. Podle počasí už by mělo být pouze zataženo, takže věřím, že každou chvíli bude sucho. Já zatím, než se vydáme do mého ovocného háje, kde vlastním pár stromů, tady koukám, že se objevil chleba. Tohle je chyba, která občas na té mapě nastane, že vám někde propadne, nebo někde. On vám v pekárně propadne podlahou chleba a objeví se tady na tom dvoře. Takže jo, tady takhle dám na stranu. Jo, pár chyb v tohodle stylu se tady objevuje. Tak, já si tady zapojím jenom tenhle vozík. Přejdu tady před garáž a to z toho důvodu, že musím naložit bedínky. Jo, abych měl do čeho ovoce sbírat, tak potřebuji nějaké bedínky. Tady je ještě nějaká tady sklizeň nebo úroda z minulých dob, takže to já tady vysypu do lisu. Super. No, uvidíme, jestli přestane pršet. Každopádně bedínky teď musím nějak zkusit naskládat na vozík. Snad se mi to nějak povede. Zkusím je chytat nějak rozumně z kraje. No, akorát s nima nesmím narážet. Tak. Furt se točí ty bedínky, takže nějak to tam prostě zkusíme rozumně naskládat. Jo, mapa Hofbergmann víceméně je opravdu o tom, že vyrábíte poměrně malé množství, není to jako výrobny od Global Company, kde máte prostě 1000 jednotek za hodinu, jo, kde vyrobíte prostě, máte úrodu, já nevím, nebo sklizeň 1000, ať už jsou to třeba jabka, když máte sad nebo něco podobného za hodinu. Tady to tak není, tady za prvý sklízíte z těch stromů každých, teď nevím, asi 6 dní mám pocit, a navíc prostě ta sklizeň z toho ovocného háje nebude zase tak velká. Jo, minule jsem z toho udělal, mám pocit, asi 4 sudy džusu, takže následně 4 sudy vína. Opravdu ta sklizeň není tak velká. Ale v tom je právě mapa Hofbergmann zajímavá. Jo, je to úplně jiný styl hraní, než klasická mapa s Global Company modem, kde opravdu je to prostě, že navezete věci, komodity po tisícovkách. A zase vám z toho komodity po tisícovkách vypadnou. Tady to opravdu tak není. Takže já teď musím tady všechny ty bedínky si naskládat. To je trošičku oprus, jo. Někdy to jde dobře, někdy to jde hůř. Samozřejmě záleží na tom, jak se bedínka chytne, jak se následně otočí. Takže musíme skládat. Vím, že existují autoload módy na Hofbergmann. Teď jsem si podle mě zavřel vrata, jasně. Existují módy na autoload, na mapu Hofbergmann, které nakládají tyhle bedínky na vozíky nebo na vleky, na návěsy, ale zase jet s návěsem pro ovoce do ovocného háje, tak to mi přijde prostě taky ujetý. Jo. Takže já si tam radši takhle zručně nandám pár bedínek. Ono to chvilku zabere, ale zase to nebude taková hrůza. Tak, trošku se otočíme, paráda, šup. Tak, poposuneme tuhle stůl takhle trošku doleva. Tak, máme další. A já asi, až budu mít tuhle stůl první řadu naloženou, tak bych možná odjel rovnou k těm stromům, protože mám pocit, že potom to můžu rovnou trhat vlastně do těch bedínek, když jsou na tom vozíku. Nevím, jestli by tohle stůl fungovalo, když bych je měl ty bedínky ve dvou řadách na sobě. Tak jestli by i tak fungovalo tohle automatické trhání, nebo respektive tohle česání rovnou do bedínek, které jsou na vozíku. Takže tam dám ještě jednu, více mi jich tam asi nevejde. Tak srovnáme. Super. No a víc jich sem asi nedám, tady už se mi žádná nevejde. Takže já to zkusím přikurtovat. No a vyrazíme do mého ovocného háje pro první zásoby ovoce, takže jablka, hrušky.
Jo, stále prší, ale já si myslím, že na tenhle ten sběr to nemá vliv. Jo, sice nám trošku zmoknou bedinky, zmokne nám úroda, ale zrovna u toho ovoce by to problém být neměl. Tak, tady probíhá setí sojových bobů napravo, tak doufám, že to všechno proběhne v pohodě. Ale tady nesmím přejet odbočku. Tak, tady máme kozy nalevo. Napravo výběh pro koně. Tak, taky tu máme úly, ale když je prostě jaké deštivý počasí, tak se mi úplně nechce včely provokovat. Každopádně já tedy zajedu, ještě jsem chtěl i vysekat trávu, nemám, vysekáno nevadí, ale já zajedu vždycky také pod strom. A zkusím, jestli když dám R-ko, respektive když vystoupím a dal bych R-ko, jo, paráda, vidíte, že už se mi plní bedínka hruškama, tak, 39, víc jich tam není, jsou tu ještě, musím popojet, teď otevřu nápovědu, tak, zahájit plnění, dělá to něco, jo, tady se plní, 32. Tak, to by mělo být asi všechno. Víc jich z tohoto stromu nedostaneme, i když tam ještě jedna zůstala viset, ale tu už nenaplníme. Tak, tady je jabloň. Takže tady trošku přejedeme tohle z toho. Ať jsem se tam chytnul. Přejedeme tohle z toho roští pod tím stromem. Možná bych si měl nejdřív vysekat trávu. Nevadí. Tak, a vidíme, že začínáme česat jablka. Takže jedna bedínka. Zase 39 a 32. Z toho jednoho stromu máte právě těch 71 litrů. Tak, tohle je co? Tohle je hruška. Takže zase zkusíme. Jo, vidíme, už se plní jedna bedínka. Paráda, a plní se další. Tady se mi bohužel nedoplnili ty, co ještě nejsou plný. Což je škoda. Protože tím já vlastně mám několik bedínek, které jsou poloprázdné. Tak, tady je další jabloň, takže zase zastavíme. ...39, 32. Tak, dobrý, teď se doplnila do 39, nebo do 39. Tak, a už se jí nechce. No tak. Zahájit plnění. Nic. Zkusím trošku přejet, ono samozřejmě. Zkusím najet tak, abych měl tam ty prázdný bedínky vedle kmene. Kromě tohohle ovocného háje, tady vlastně máte ještě i sad, který já zatím teda nevlastním. Jsou tam ještě jabka, jsou tam jabka. Proč se tomu nechce? Jestli je to kvůli tomu, že tam mám zaplý ty kurtny. Těžko říct, proč se tomu nechce. Já to tady každopádně zkusím takhle dát blíž, no teď už by se tomu snad mělo chtít, ne? Pod nic. To jsem blázen. Proč se to nezačíná plnit? Tady zkusím tu bedínku vyndat. Já si to sice rozbiju, dám jí takhle pod strom. Tak dáme zahájit plnění. Taky nic. Teď nevím, proč to nefunguje, zkusím s tímhle s tím odjet dál. A to vypnu, protože je to nepříjemný zvuk toho motoru neustále. Tak. Super, už tak tam tomu vadil nejspíš ten stroj.
Tak, 39 jablek. 39 litrů, tak dejme tomu kila u jablek. Paráda. Zapadni tam. A ještě tady máme jednu bedínku, tak vezmeme tu teď. Šup. Tak. No, nevadí. Jabka jsme vysypali. Tak, tady dáme další zbytek. Máme 25 litrů. Tak já to tam zkusím nějak nahodit. Tady všechno dobrý, až tady na ty dvě bedínky. Takže když ji dám takhle. A tuhle tu dáme kam. Tuhle tu tam také pustím. Já si jdu také z boku. A vlastně takhle ji položíme. Paráda. On člověk za chvilku i ty bedínky dostane do ruky, že už prostě ví, jak si k tomu stoupnout, jaký tlačítko máčknout. Tak super. Takže já si myslím, že první část úrody můžeme úplně bez problému odvést zpátky na statek. Škoda, že stále prší. Ale myslím si, že to ničemu nevadí. Takže odvezeme to na statek. Jabka bych nejspíš hned nasypal do odšťavnovače na tvorbu džusu, abych měl džus. Hrušky ty musíme prodávat, jo. Hrušky, když se jenom prodávají, tak já je asi rovnou hodím do naší farmářské prodejny, kterou máme na statku. No, když je mám naložený, respektive když je budu vykládat, tak ať je pak zase nemusím nakládat, tak bych to vyřešil touhle s tou formou, že je hodím do té farmářské prodejny. Tak, vezeme tedy jenom trošku ovoce zatím. Asi se vrátím ještě jednou na pole pro další úrodu. Takže já to tady zaparkuju. Tak a začnu s vykládkou. Takže bedínka hrušek, jak jsem říkal, hrušky bych odnes do farmářské prodejny. Tak. No, oni se rovnou prodají, jo. Já tady vlastně v této hře nemám tu prodejnu upravenou. To znamená, že tam se rovnou prodávají. Normálně, když pak si tu prodejnu upravíte jakoby do starší verze té prodejny, tak se vám zboží prodává vždycky jenom jednou denně, takže tam ty bedínky odnesete, necháte a on se vám to jednou denně prodá. Což si myslím, že je takový reálnější, odpovídá to víc realitě. Na druhou stranu, to, jak to je, jak to mám já, tak si myslím, že to taky nevadí. Já už to stejně říkal i v předchozích videích, já třeba tu farmářskou prodejnu opravdu používám jenom minimálně. Protože ona vlastně nabízí, jo, když se podíváme na nábídku cen, tak farmářská prodejna. Tak jo, vidíte, když máme brambory, tak někde čtvrtá, vajíčka, tak to je skoro až úplně dole. Jo, mléko, tam docela druhá, štěpky, prostě taky v druhé polovině. Kozí mléko, tam koukám, že aktuálně nabízí nejvyšší cenu, tak to je po dlouhé době, co jsem to zaznamenal. Jo, maso, kozí sýr má dobrou cenu. Takže já pro něj doběhnu, ten ještě prodám, to jako určitě. Máslo, ale to nemám. Jo, maso taky není úplně nejvyšší cena. Samozřejmě ona, ta cena se vyvíjí. Jo, hrušky taky bych mohl prodávat za víc. Salát, tak ten ještě nemám, ale nejlepší cena je právě tady. Každopádně já tedy dovyložím tady k jabka a hrušky. A dojel bych pro kozí sýr, protože ten má teď poměrně dobrou hodnotu na prodej ve farmářském obchodě, ve farmářské prodejně. Takže toho bych určitě využil a určitě bych ho sem nějaký navez. Bohužel furt prší, takže nemůžeme úplně namet. Já bych tam potřeboval sklidit všechny stromy, tak uvidíme, jestli se ještě vrátíme jednou do háje pro další ovoce, nebo jestli to necháme zase na jindy. Tak, každopádně další hrušky prodat. Super, dalších 27 euro. Jo, tady prostě tahle hra opravdu není o tom, není o rychlosti. Tohle, kdo chce hrát tuhle mapu,
tak si troufám tvrdit, že bez nějakých cheatů a těchto z těch věcí je to opravdu oddechová hra, je to pohodová hra, protože příjem prostě z těchto z těch výroben máte de facto nulový. Jo, vemte si, že za jednu bedínku já mám 27 dolarů, tady jsou to eura. Samozřejmě někdo by mohl říct, že to neprodávám úplně za nejvyšší cenu. Ano, neprodávám, to je pravda. No, tak za nejvyšší cenu by to nebylo 27 euro, ale bylo by to 31 euro. Jo, což samozřejmě furt je zanedbatelná částka. Takže tady splním stroj na džus. Tam se vejde vlastně 300 litrů, pokud se nepletu. Znamená 10, nebo 10 ne, nějakých 8 bedínek. Takže tam ještě mám rezervy. Tak, tady máme další bedínku ještě. Takže tu odneseme také do prodejny. Tak, tady to nasypeme do regálu. Ráda. A cena se zvýšila, dostali jsme 33. A nebo je dost možný, že tam ty bedínky nebyly úplně plný. Že tam v těch bylo jenom těch 32 litrů. A tady už bylo těch 39 litrů. Tady je taky 39 litrů. Jo, samozřejmě i to je možný, že to je ten rozdíl ceny způsoben tímhle. Každopádně, jako jestli 30, tak nasypem tady mezi ostatní hrušky. Tak, no tak. Tak, jestli 27 nebo 33 euro, to už si myslím, že je úplně jedno. Takže já to vrátím semka na vozík. Jo, určitě doporučuji, koho by to zajímalo, kouknout se na to, jak udělat ten obchod po staru. Já to mám i ve svém videu, kde odpovídám na nejčastější otázky. Je pravda, že to je potom trošku zajímavější, že tam prostě to zboží dáte, naplníte. Ten obchod nemá texturu, jako má teď, že je prostě plný. Ten obchod potom má texturu, že je prázdný a ty vaše bedínky tam zůstávají. Takže takhle tam třeba můžete dát vyskládat chleba, vyskládat maso. Takže určitě je to pak zase trošku o něčem jiným ta hra. A jak říkám, opravdu na mapě Hofbergmann nejde o to v rychlosti udělat někde něco ve výrobně, jako prostě, když máte Global Company výrobny a navezete tam tisíce palet, tisíce, já nevím, tak třeba, když bychom měli tohle z toho ovoce, tak máte nějaký skleníky nebo sady, jo, co já vím na slovenské vesnici, tak tam na tom sadu je 250 litrů, pokud se nepletu, produkce za hodinu, za herní hodinu, to znamená, že za den máte kolik, tak 250 x 24, tak to je něco přes 5000, jo, to je skoro 6000. Takže opravdu, nebo skoro, to je asi přesně 6000. Takže opravdu tam je to úplně větší minimum. Tam máte 6000 litrů, nebo 6000 kusů, jak těžko říct, v čem to budeme povídat. Jsou to jakoby ve hře, jsou to litry. Tak 6000 litrů ovoce za den. Jo, tady já mám, nevím, za 6 dní, a jestli budu mít tisícovku, budu rád. Tak já odnesu i chleba ještě prodat, když už ho máme. 413, tam už je to lepší. Koukneme se, kde je nejlepší cena na prodej chleba. Jo, tak farmářská prodejna je skoro ta nejhorší. A hospodáři jsou daleko lepší, ale zase než to tam vozit. Já navíc tady mám vlastně plnou pec, takže mi stojí výroba. Nebo výroba, no. Nevím, jestli můžeme u chleba mluvit o výrobě. Každopádně vlastně pec stojí, protože je plná. Navíc stojí, protože došly štěpky. Je další věc, proč stojí výrobna. Nebo respektive, proč tahle ta pec nehřeje, netopí. Takže já tam budu muset dodat štěpky. A než tam dám ale štěpky, tak ještě naplním tuhle tu bedínku, ještě tam dám tedy dva chleby. Ještě jeden, celkem se jich tam vejde 8 do té bedínky. Tak to dám na stranu. A já tam teď úplně, já mám sice pytel se štěpkama, ale tady mám ještě špalek. Tak já z něj kus uříznu a to tam dám aktuálně místo štěpky. Ono je úplně jedno, jo, jestli tam dáváte štěpky, nebo jestli tam dáte prostě také kus nějakého špalku. Samozřejmě rozdíl je v tom, že když tam dáte ten špalek
a budete mít více než těch 300 litrů, co se tam vejde, tak o zbytek toho dřeva přijdete. Ne, když tam budete dávat pytle se štěpkou, tak vlastně o nic nepřijdete, protože co se tam nevejde, tak vám vlastně v tom pytli zůstane. Tak tohle je ten chleba, který mi tam propad někde k těm koňům na ten dvůr, tak to je, ten lehko odhodím. Jinak tady takhle nahážu do pece čerstvý chléb, čerstvé těsto. Tak, on si to tam někde nějak slouská. Super, 120. 155. 158. Tak, já to také naplním. Myslím si, že tohle je potom zase dobrý, když třeba pak někdo hraje mulťák a urychlí si třeba čas, když chce dělat tady to pečení nebo prostě starat se o tyhle výrobny. A opravdu potom už to má i nějaký spát, už prostě doplňovat to, udržet to v chodu, jo, navážet sem prostě mouku, navážet sem kvasnice, tak pak už to chvilku zabere. Takže já naplním mouku. Nebo respektive hnětač, nasypu tam mouku. No tak, sypse. Nemůžu chytit Traeger. Dobrý, už se povedlo, už se sype. Jo, vidíte, že i pěkná animace, vlastně zmenší se mi ten pytel. Tak, teď mu sud s vodou. Častá otázka je, že vám vlastně nefunguje ta voda, že ji tam do toho nemůžete nalévat, respektive, že ona se vám nenapouští. Čím to je, jestli nevím. Už vím, už jsem na to přišel. Je to vlastně, nebo ne já, ale bylo mi to oznámeno, nebo jeden z fanoušků mi to řekl, že na to přišel. Vlastně je to, když máte mod na automatické připojení vozidel, tak potom to nefunguje. Tak a tady vyndáme z regálu bednu s droždím a dáme tam ještě droždí do toho těsta. Dobrý, už tam je 80 litrů. Tak, přijdu k hnětači, máčknu íčko, zapnu a začínám vlastně dělat těsto a z toho následně bochníky. Tenhle ten špalek dám na stranu, jestli tu o to někdo urazí nohu. Ještě než dojedu pro Sejra, což asi pak už bude to poslední, dnešní díl je tedy věnován spíše této části výroben, tak tady přes klávesu R vstoupím do sklepa a tady mám uskladněné pytle se štěpkama, takže Rkem a já 4 vyndám potvrdit. Tak, vyndal jsem 4 pytle, zase Rkem vylítnu ven, tady mám pytle nastavěné a já si je nanosím právě k peci. Jo, to je to, co jsem říkal, když potom samozřejmě hrajete sami, tak myslím si, že tady si to až tak úplně nevychutnáte. Na druhou stranu já nevím, jak úplně přesně ta mapa podporuje, třeba jestli jde na dedikovaném serveru, jak podporuje mulťák. Protože v tu chvíli, že jo, vy než tam všechno nacíte a tak dále, tak už prostě nemáte pak třeba tolik času na ty sklizně, na tu zemědělskou činnost. A na druhou stranu si myslím, že i to se dá nějak vydržet. No ale opravdu tady tohle je super, že to nosíte po částech, že to je malý, jo, vemte si 200 litrů štěpky, takže já vlastně do té pětce, kam se vejde 300 litrů, tak dám 1,5 pytle. A když ukážu to, co jsem říkal předtím, že když vlastně mi tady chybí nějakých 41 litrů, tak když tam dám tohle 100, já to tam zkusím dát občas, aby to chytlo, tak už to chytlo, Traeger, tak vidíte, zbyde 159, ten pytel je trošku menší, ale důležité je, že prostě se ubere jenom to, co chybí. Když bych tam hodil tenhle ten špalek a chybilo mi tam třeba těch 40 litrů, tak ono ho to sežere celý, i když samozřejmě ten špalek ve výsledku by dal třeba 400 litrů štěpky, jo, kdybych ho štěpkoval, tak by to dalo daleko víc. Takže z toho důvodu já doporučuji asi spíš ty štěpky. Ukazovali jsme si, jak můžeme vyrobit tyhle ty pěkné pytle praktické. Určitě si to ukážeme ještě jednou, až mi pytle dojdou. Tak, a poslední, co jsem říkal, bude, že dojedu pro hotový kozí sýr, který prodáme a tím budeme mít vyděláno něco málo, budeme mít zase na kontě. Au, hned jsem se kouknul na stav konta a hned jsem si vydělal, hned to odneslo pravý světlo. Co tam máme dál? No, respektive on je tam ten rám, takže spíš než světlo, tak to odnesli vrata. Jinak hláška vlevo dole znamená, že mám
osetý pole číslo 5, měl by být celý osetý ve stejné fázi, super. Já měl vypnutý růst plodin právě z toho důvodu, že když jsem urychloval třeba čas kvůli dešti, tak on jak sel, tak v některých částech už to najednou bylo dozrátý, někde ještě ne. Takže z toho důvodu já jsem si vlastně na to setí vypnul růst plodin. Jo. Tak, tady máme sýry a tady máme sýry. Takže já je začnu nakládat. 150 litrů jeden sýr. Tak, já je také budu dávat na tu korbičku. Ona je trošku špinavá, ale co. Tak. Jinak tady máme další, a když kliknu zase R-ko, přepnu na kozí sýr, dám potvrdit, tak se mi vlastně tady vyndají z toho regálu. No, když ho budu chtít do regálu vložit, tak tady jenom také otočím na regál. Takže já zase máčknu R-ko, sýr klasický nemáme, máme jenom kozí sýr. Nemáme, jak to? Jestli to je kvůli tomu, možná, že tady mám plný místo, nebo jak jsem ho tam zase vrátil, že tam nějaká chybička, že ho to ještě nenačetlo. Každopádně já si ten sýr takhle tady hodím na korbičku. Tak, tady k další. Tak a další sýr máme ještě tady. Ten ještě necháme. Tady 150 litrů sýra. Super. Ještě tady máme další. Tak a ještě jeden. Jinak vlastně na tvorbu kozího sýra, nebo na výrobu kozího sýra je potřeba pouze kozí mléko. Ukazovali jsme si zase v předchozích epizodách, jak kozí mléko můžeme dostat do tohoto stroje. Vidíte, že aktuálně ho tam mám ještě 427 litrů. Buď sem, anebo ho rovnou můžete vozit, vlastně napouštět zvenku pomocí hadic do těchto nádrží a potom kyblíkem z těchto nádrží přenášet sem do toho hnětače nebo do této mašiny na výrobu sýra. No, anebo sem případně můžete rovnou zacouvat s cisternou a brát to rovnou tam, nebo napouštět to rovnou tam. Tak, tady už ten sýr můžeme potvrdit, takže to opravdu bylo nějakou chybičkou blokovaným místem, tím, jak jsem ho tam hned zase hodil zpátky. Tak, paráda. Já přesto zkusím hodit kurtnu, abych to nevysypal. No a odvezeme to do prodejny. No a to by pro dnešek bylo asi všechno, ono se to nezdá, ale ten čas letí hrozně rychle. Takže člověk, než otrhá pár stromů, prodá hrušky, prodá chleba, doplní pec na chleba a odveze prodat kozí sýr, tak najednou je několik desítek minut pryč. Takže já ještě sice v dešti, tak já chvátám, abych... Tak. Já chvátám, abych vlastně ten sýr přivez co nejvíce suchý. Jo, a teď zase, protože mám vlastně starou verzi obchodu, nebo respektive novou verzi obchodu, protože tohle z toho nedoplněný je oficiálně nová verze obchodu. Tak, no, on se prodal. On tam prolít nějak střechou, protože jsem se tu zasek. Tak vlastně stačí, že tam ten sýr takhle nosím. Jo, a on se automaticky prodává. Ale tady ho nesmím nechat, nebo se neprodá. No, tak, prodej se. Tak. Jo, někdy je tam trošičku problém s tím chytit ten Traeger. Můžeme zkusit hot sýrem. No. Tak hot sýrem jsme zkusili, ale neprodal se. Tak, super. Jo, vidíte 240 euro za jeden ten balík sýra, za jednu porci. Což zase není tolik, ale když se pak podíváme, kolik jsme s vámi vydělali, i když ono to bude trošku zkreslený masem, které jsem vlastně taky tento den prodával. Jo, když vám to ten sýr nechce vzít, nebo cokoliv v tom obchodě, tak je dobrý to tam třeba položit, znova to zvednout, znova to chytnout. Ono se to lépe načte nebo něco podobného. Tak, ano a poslední sýr. Paráda.
240. Tak, když se koukneme, jak jsem říkal, na ten prodej, ale ono to nejspíš bude ovlivněný, jo, protože jsem prodával i maso. Každopádně vidíte, že za maso, a následně za chleba, za hrušky a za sýr a jsem někdy na 9 000, jo, což je prostě hrozně málo. Takže opravdu na této mapě se hrozně těžko vydělává, pokud chcete vydělávat pouze z těchto výroben. Takže tímto, touto poznámkou se s vámi rozloučím. Děkuji za vaše shlédnutí, děkuji za vaši přízeň. Věřím, že se vám má videa líbí. Já doufám, že mi přestane pršet a můžeme vyrazíme promet do úlů. No a těším se na viděnou a naslyšenou u některého z dalších dílů, ať už z mapy Hof Bergmann, nebo z nějaké jiné mapy ze hry Farming Simulator, či případně koukněte na hru Soviet Republic, či teda respektive na hru Soviet Republic, či Planet Zoo. Takže jo, mějte se krásně a užívejte si. Čau.